pojďme se podívat na Gears Tactics. S tím teda, že je tam jedna taková menší záludnost, když hru spustíte přes Steam, tak to po vás chce přihlášení na Xbox nebo Microsoft Live, nebo jak to zní. Nebo jak se to jmenuje, myslím, že Microsoft Live nebo tak něco. Takže podobně jako některé hry od Uplayer nebo od Ubisoftu vás, po vás chtějí přihlášení na Uplay a tak dále, tak to je tam stejný. Ale pojďme už na novou hru. Já tady mám něco jenom v rychlosti málo rozehranýho, který máme slot 3. Nebudu trávat nějakou extra úplnou obtížnost, protože by tady nikdo nevydržel, když bych furt opakoval mise dokola, protože bych je nebyl schopen dát, takže necháme si to na tohle. Protože nebudu rozhodně dávat pozor a sledovat úplně přesně, co mám dělat. Teďka mimochodem zkouším, jednak streamujeme přes grafiku a jednak nahrávám přes grafiku, což jsem samozřejmě zapomněl na začátku streamu, takže je to useklý ten začátek. Ale právě koukám, jak to zvládá všechno tohle, ten záhul. A zatím dobře. Uvidíme, jak to zvládne, až si zmáčknu tlačítko Enter a můžu pokračovat dál. After years of endless war, humanity had finally found peace until Emergence Day. Je tam pěkný příběh. When a monstrous new enemy, black-hearted and savage, emerged from below and laid siege to our world. Our losses have been great. Our resolve is far greater. My fellow Tyrants, today, the coalition of ordered governments strikes back. These unclean. Tak říkám, že by tam mohli jít aktivovat titulky v tom nastavení. We'll advance no further. Okay. Ano už, ano, děkuju. Jdou, no já si to říkal, jsem na to zapomněl. No, pravděpodobně to byla alergie už. Prostě jsme super vojáci a jsme... Lidstvo bylo napadeno nějakýma emzákama z podzemí a my proti ním bojujeme. Taková trochu hvězdná pěchota. Takový trochu StarCraft. He's torching the whole world to kill the grubs, Sergeant. Am I ever gonna see him again? Nope. I don't know. Jo, a Warhammer, pravda. Warhammer 40 000. Čau, Hambaládo, vítej. Tomhle člověku víte, že si něčím prošel a není to jenom tím, že mu chybí oko. Looking for shelter? Come on. Join the party. You're gonna wanna get that. Nechávám přehrát i to intro, pač on je tam sice ze začátku tutoriál, ale on je součástí toho příběhu, takže hold, musíme si projít tímhle. Dostali jsme speciální misi, musíme zajistit informace. Bude sranda, až to failnu. CIC Alder. Tak, jsou tady. Tohle je super.
Vám to představuje vám ty záporáky a co umějí, co dělají. Jak se chovají třeba. To je paráda. Jasně. Takže můžeme jediný, co mě trošku teďka jako vadí, je, že nemůžete zoomovat úplně blízko, což si myslím, že by mohlo snad jít, ne? Jakože to je nejblíž, co můžu zazoomovat. Každopádně můžeme si otáčet krásně. Jak chceme. Levým tlačítkem aktivujeme pohyb a žádný gridový systém nebo hexagon nebo něco takového, můžeme se hnout v podstatě kam chceme. Na rozdíl od her jako XCOM, já to budu hodně přirovnávat k XCOMu, protože to je asi jediný, k čemu se to dá pořádně přirovnávat, že jo? Tak ty vaši hrdinové mají 3 akční body, to znamená mohou provést 3 akce za kolo a ne pouze 2 jako právě v XCOMu. A je to podobně jako v XCOM 2, že prvé odehrajete svoje kolo, pak nepřítel odehraje svoje kolo, ne jako v té chiméře teďka, kdy hrajou všichni tak nějak po sobě, což byl zase trošku jiný systém. Tak, máme tady nějaký jednak zbraně, můžete mít víc zbraní, F1, F2, F3, a pak tady máme akce, které můžeme dělat, takže na ní můžeme vystřelit, buď to zmáčknout jedničku, a ono mi to rovnou zalokuje ten nejbližší cíl, šance na zásah, šance na kritický zásah, poškození z normálního zásahu, poškození z kritického zásahu, a tady máme krásně vypsaný, že to bude stát jeden akční bod, mezerníkem můžeme potvrdit, nebo na to kliknout, nebo kliknout ještě znova jednou na něho, nebo zmáčknout jedničku, můžeme to dělat milionem různých způsobů, zrušit to a tak dále. Tady vidíme, že nepřítel není chráněn žádným krytem a je snadno zasažitelný, tak to potvrdíme a rozstřílujeme mu kebuly. Ne nejbližší, ale s největší šancí na zásah. Jo, to je možný, to je pravda. U mě to byl zatím vždycky nejbližší, no, tak jsem myslel, že to je takhle, ale jo, je to dává taky smysl. Protože když beru to healování u něho, já jsem mu dal pak healování, schopnost, skill, a ono to zase označovalo toho, který potřeboval vyhýlovat nejakutněji. Takže teď máme vystřelit na něho, takže si ho jenom prostě zase jedničkou označíme, mezerníkem vystřelíme. Ten je v krytu, takže jsme se netrefili, takže hra nám vysvětlí, že ho musíme obejít. Máme označený ho tohle. Tabulátory můžeme přepínat, ale teď je to tutorialový, tak nás to nenechá moc dělat. Nahoře vidíte ty akční body, tohle jsou ty akční body, které má ta postava, tohle jsou hitpointy. Co dál? Nic, tak se přesuneme. Tu myš vám to vždycky tak nějak trošku jako připne k tomu nějakému krytu nebo k něčemu. Můžeme zasáhnout. Jasně, taktický komunikace, jo, to jsem zapomněl pak používat. Mi dá detailní informace o šancích na zásah. Můžeme zapnout, ale že tady to dává nějaký prostě kalkulace, dum, vystřelíme a prostě ho sejmeme. Ideální stav. Tak, tenhle po nás začne střílet, tohle se taky přesouvá. A nás dostal. Tak, tady máme akce, tady přesně to, co jsem teďka vysvětloval, takže není potřeba už vysvětlovat. Tak, máme teďka zabít. Zabít všechny nepřátele. Víte, že nám to odemklo nový akce, takže jednička je střelba, dvojka je přebití a trojka je chainsaw, motorová pila. Nebo ještě, co vidíte, je ty akce, když se pohybujeme myší, když aktivujeme ten pohyb, tak vidíme, že to bude stát jeden akční bod, už 2 akční body, 3 akční body a tak dále. Můžeme se schovat sem, ale vidíte ty čáry bílý, který vedou k nepřátelům, to znamená, že budeme vidět. Že když budeme v tom krytu, tak je uvidíme, nebo v podstatě možná nejenom uvidíme, ale že na ně i dostřelíme. Tady třeba nemáme čáru na tohle z nějakého důvodu. Takže tak. My použijeme trojku, to je motorová pila, a přiběhneme k němu.
a trošku ho zmasakrujeme. Trošku víc. Ale nebojte, je to zlej mimozemšťan. Ty schopnosti jsou na cooldownu, takže za 3 kola až budu moct to použít. Asi teďka můžu přepnout na něho a zase použít tohle a vyrazit proti němu. Výborně. Bojiště je vyčištěno, takže tady už nejsou žádní nepřátelé. Takže můžeme pokračovat dál. Nás to posune dál. Tady nám to představí noví nepřátelé. Tutorial je moc pěkně udělaný. Wretch. Melee hunters. Immediately attacks if you get too close. Ty jsou hnusný. Mám takový pocit, že na ně nejde používat ten chainsaw, protože když se k ním přiblížíte s tou pilou, tak na vás okamžitě zautočí. Takže my se přesuneme do krytu. Boom. A představí nám to novou schopnost, a to je Overwatch, podobně jako Fixcomu. Takže můžeme použít tuhle schopnost. Máme tady nějaký výsek, nebo nějakou výseč teda. A to znamená, že v téhle výseči my, když se tam něco pohne a vidíme to, nebo vidíme na to, tak potom střelíme. A střelíme potom tolikrát, kolik nám zbývá akčních bodů tohle kolo. To znamená dva akční body. Pokud se tady tyhle dva pohnou v té výseči, tak po nich dvakrát vystřelíme. To sami uděláme zde. Bum, tadata, bum, ta tam. Nepřátel, s tím se okamžitě ukončuje kolo. Jeden výstřel, tady byl druhý výstřel. A tady je druhý výstřel teďka. Tohle jsme nezabili. Se netrefil. Vždycky baví, jak oni to přeskočí místo toho, aby to obešli. A i nepřátelé mají Overwatch mimochodem. Jo, i nepřátelé mají Overwatch. Ale my můžeme použít naši pistolku pod F2, která má speciální režim, a to je zrušit ten režim Overwatch, takže dáme 4, tím vystřelíme na něj, nedělá to extra velkou damage, ale zasáhneme ho, přerušený Overwatch, to znamená už tady nemá to pole, my se můžeme posunout, aniž by nás někdo zasáhl, tam zbyla jedna akce ještě, teďka na něj vystřelíme, zabijeme ho. A můžeme už beztrestně střílet i po tomhle. Protože kdybychom po něm vystřelili předtím, tak tenhle vzadu po nás bude střílet. Brně. A pak jsou tu exekuce. A exekuce znamenají v podstatě, že vy toho nepřítele úplně nezabijete hnedka, ale je prostě jakoby sražený zemi a nemůže nic dělat víceméně. Nevím, jestli se může, možná ho můžou vyléčit, nebo minimálně vaše spřátelení jednotky, když jsou takhle sražený k zemi, tak je můžete oživit a vyléčit a blablabla. Nevím, jestli to můžou udělat i nepřátelé, to možný pak pozdější fázi hry. Každopádně vy je můžete popravit. Vy je můžete popravit a k tomu slouží tele 6. Můžeme se přesunout takhle. No, na něj, popravit ho. Ta poprava má kromě toho, že to je extrémně brutální záležitost, tak to má i výhodu v tom, že vašim spojencům, a teď nevím úplně, jestli v dosahu nějakým rádiusu, ale vašim spojencům to přidá akční bod. V podstatě jaký jako pozbuzení v bitvě, řekněme. Jo? Takže vaši spojenci, tenhle už měl vyčerpaný akční body a hle, najednou má další akční bod, takže můžeme zautočit na tohle, rozstřílet i jeho a bum, a je po něm. Jo, na začátku ta hra je hnedka působivá. Přesně tak. Mě to chytlo už od toho prvního tutoriálu, jako. Jo, akorát tenhle je zase sražený, to je ta lepka tady, takže jako neublíží mi, ale ještě furt tam je naživu. Přesně, nemáme náboje, to máme tady vlevo dole, tady vidíme náboje. Takže 0 ze 4, takže si přebijeme 3. Bum. Dva akční body. Pravděpodobně bychom se mohli přesunout semhlec.
Jediný, co bych teďka ideálně, co bychom mohli udělat, je použít F3, což je granát, jenže ten ještě nemůžeme, to nám ještě ta hra nedovolí, tak tady nastavíme Overwatch. Jeden akční bod, takže vystřelíme pouze jednou, což ale úplně nevadí, protože my půjdeme... nepůjdeme, my máme jenom jeden náboj, ajajaj. To znamená, i kdybychom použili Overwatch se třema nebo dvouma akčníma bodama, tak se jim vystřelíme jenom jednou, takže musíme přebít i s tímhle. Tak, přesunout se... můžeme se přesunout semhle. No musíme, protože tam by nám nezbyl už akční bod. A dát Overwatch zde. Tím končíme kolo, automaticky. Akorát oba stříleli na toho jednoho, což je docela blbé. Postříká hledí krví, ale jakší bod se taky počítá. A jakší bod se taky hodí, hele. Ten zemřel automaticky. Tady je jediný problém, že já nemůžu úplně udělat tu pilu. Si můžeme ukázat, protože teď je to asi víceméně jedno. Když uděláme tu pilu, tak voda mě hnedka zautočí a přeruší mi to. Jo? Já jsem mu nic neudělal, nezabil jsem ho. Akční bot mi to teda nevyplýtvalo, ale zranilo mě to dost. Takže já v podstatě teďka co musím udělat je přepnout na něho. Zabít tohohle šmejda. Oni, tyhle jsou asi takový nejjednodušší. Jsou... Mají málo života, nemají zbraně, jsou na blízko teda. A dají se poměrně snadno zabít. Tím odblokujeme tohodle Sida. Se nej přepneme, zastřelíme tohodle. Jo, mě se líbí, že tady prostě můžete snadno... Bylo tak strašně intuitivní to ovládání, že prostě jedná mezerník a hnedka přepínám, hnedka vím, co mám dělat. To opravdu jsem tady vychvaloval během hraní před streamem to ovládání, že je úplně nádherný. Tak, další nepřátelé. Teď by mi to mohlo odemknout granát, mám takový pocit. Nebo ještě ne? Ještě ne. OK. My máme pouze dva náboje. Takže já si přebiju. A na zbytek dáme Overwatch. Bude ideální, tak. A ty máš taky dva náboje, jak si taky přebijím. A Overwatch dej i sem. Tak. Teď už jde zase po nás. Tam je trošku blbý, že oni zároveň útočí na jeden cíl. Přitom by stačil jeden, kdyby na něj útočil. Hele, teď by mě zajímalo, jestli když zautočím na něho, tímhle na něho, jestli tohle na mě zautočí. Nezautočí, ale zasáhnu si svýho. To není dobrý. Dobrý. Bitevní pole vyčištěno. Navíc můžete, když máte vyčištěný bitevní pole, tak můžete v rychlosti přepínat mezi všema a... A nečekat, až ten jeden vykoná ten pohyb. Now what are we looking for? The most classified looking file they got. Tajný složky. Top secret. Plenty of time to read that later. We're in for a fun ride, you and me. No. I told Prescott, I don't do that shit anymore. Myslíš, že to jenom když se pohnu? No je to možný, no. Time to go. Couldn't hide out in the motor pool forever, Diaz. Move. To je mimochodem palba
od toho šéfa, co tam byl, když dostali ten, když koukali na to video ze začátku, jejich prezident nebo co to je. Že planeta je zamořena těmhle mzákama, tak on se rozhodl vyhladit 90% povrchu. V tom smyslu, nevím. Hele, příběh jde mimo mě úplně, neznám. Tak. Checkpoint. Ano. Granát. S granátama je sranda, můžete je házet a pak tady přibudou další možnosti, jako je třeba někam umístit přímo. Ale teďka je můžeme hodit, což vidíme, že máme krásný takovýhle fakt dosah. On je to totiž, on s tím točí. To má jak nějaký prak či co. A je super, že vidíte vlastně všude značku, že všichni tyhle zemřou. Jakmile to tam frkneme. Prázdno. Chvíle mi musím říct, že by ta hra dost připomíná nějaký Diablo nebo něco v tom smyslu. Můžu já se přesunout semhlec? Tady když jakmile máme takhle modrý hezky, tak nic se nám nestane. Jakmile už to zčervená, je tam ten vykřičník, tak to znamená, že spustíme ten jeho Overwatch. Já nebudu moc střílet tady. Já jsem to minule neskusil ani obejít. Můžu to obejít. Já to můžu obejít normálně. Zkusíme to. Přidáme pistol a zkusíme mu zrušit ten jeho Overwatch. Kritický zásah. Overwatch zrušen. To znamená, já se můžu pohnout tímhle s tím mým joudou. Druhým. A můžeme se pohnout třeba semhlec. Ten na nás neuvidí, ale tohle bychom mohli sejmout. To byly všechny jeho akce. Šajze. No, další Overwatch. Jo, a ta střela na to rušení Overwatch je pěkně drahá mimochodem. Já mám granát, ale já mám jako jenom léčivý granát, takže to s tím moc nic neuděláme. Můžeme se zkusit to... dosáhnout. Možná máme jenom 15% šanci na zásah. Tady bychom měli být furt v klidu, ale už ho nezasáhneme. Tady bychom měli být v klidu a tady by měl být lepší zásah snad. Jep, výborně. Já když ho exekutnu, tak dostanu u tohle ještě akční bod. Což mi je ale relativně k ničemu. Já potřebuju hlavně... Mám. Počkej, to by šlo. Execute. To můžu možná rovnou zabít, ne? Kolik to udělá? No, zabiju ho jenom s kritickým zásahem, takže radši mu to zrušíme. Jo, počkej, já jsem měl na pistolku, proto to byla malá damage. A jemu to nepřidalo. Akční bod. Zajímavé. OK. Docela drsné. No, ale přidalo. Jak to, že mu to přidalo? Předtím ne. Jo, no to je Gears. Gears of War. To je krvavé. Krvavý a drsný. Výborně. Myslím, že... dál můžeme jít. Jo, počkej, tady to bude hnusácký trošku. Jo, tady to nebude hezký. Tady se nám představí nový typ nepřátel. Nebo nepřátel úplně ne, ale... No, uvidíte. Nazar, bouci. Bankball.
around, bad shit. Boom! Bum bum. Bum bum bum. Holy shit. Yep. I'll say one thing for Prescott. The man's thorough. Ale otec nějaký ty postavy z těch dalších her. Diaz. V tom má prostě určitě Gandhi. To byl nějaký laser, ne, atomovka. Tak, teď si tady představí jedna mechanika. Jo, ona nám to tady ukazuje. Sem se musíme dostat. My si musíme dostat přes tohle sto. Tak, no, nepřátelé tady nejsou, ale dobře. Bedničky, jsou tu bedničky mimochodem. Jsou tu casey, crate a tak dále. Ale nejsou to jejich žádný mikrotransakce. Ty casey nacházíte ve hře, během misí. Běžný, vzácný a blablabla, určitě ambulové picky a tak dále. Ale nacházíte během hraní, jsou zdarma, prostě nic neplatíte. A v nich se skrývá různý vybavení, vylepšení pro zbraně, vybavení pro ty vaše vojáky a tak dále, tak dále. Je pak sranda, v té misi prostě jste nějakým postavení a útočí na vás a teďka vlevo o pár pohybů vedle vidíte vzácnou truhličku a říkáte si, tak vběhnu tam, neumře mi, možná, nevím, zkusíme to. No, takže ta hra vás pak jako... Nechci říct úplně jako nutí, ale riskujete třeba pak kvůli těm bedničkám. No, můžete riskovat, nemusíte. Ale máte z toho pak nějakou výbavu, že jo? Tak, tohle je ta nová mechanika. Jsou džoury. Jsou emergence hole. Oni se prokopávají ze země, že jo? Takže vytvoří džouru a to džouru musíme my vyhodit do povětří, protože pokud ji nevyhodíme do povětří, tak každý kolo z ní proudí další a další hnusáci a emzáci. Takže já teďka přemýšlím, jak bych to tady udělal, pač tady to bylo docela hnusný. Přemýšlím, jestli můžeme jít sem... Jestli chci udělat jenom jeden, jestli si chci nechat dva akční body nebo jenom jeden. Nabí to máme, mimochodem to po každém boji vám to nabíjí. Jo, tam jsem měl poslat toho druhýho, šajzer, no tak nic. Protože ten druhý má granáty. Každopádně tady dáme tohle. A ty půjdeš samlec asi. To by tam teoreticky mohl dohodit, ne? Možná uvidíme. Zkusíme. Já to tam dohodí. Máme už dvojku. Umístit granát. Umístí se ho k nohám, že jo? Můžeme mít dva aktivní granáty ve stejný čas. A tak dále. Takže to nechci teďka. Každopádně, dej mi tady hezky Overwatch. Bum. Ta Overwatch se tady hodně používá, musím říct. A používáte ji nejenom vy hodně, ale používají vaši nepřátelé hodně. Což je to taky, že vás to nutí tak nějak jako přemýšlet, koho zabít prvního, druhýho a tak dále. Emergence hole, spawns enemies, každý kolo spawnuje nepřátelé. A... Dá se zavřít po první vlně. A další, Overwatch, ten taky dá Overwatch, všichni, psi, to je, tak. A tímhle potřebuju hodit ten granát do té děury. Použil tenhle na něj má Overwatch. Takže tímhle naším joudou. Když na něj vystřelíme, tak to se netrefíme. Ale když zkusíme... Ne. Když zkusíme... Přerušit...
přerušit ten jeho Overwatch, což na to máme. Mě by zajímalo, proč na to mám jenom já mám 67% šanci na tohodle. A 62% na tohodle. No, protože je zakrytem, no. Ale taková dálka. Teď otázka, jestli by nebylo lepší popojit, ale to asi úplně ne. Zkusíme to. Se dá dělat. Ah, výborně. Prostě taktizovat, ano. Kdo by to byl řekl, že jo? Ve hře, která má v názvu Tactics. Taktizovat. Mrskneme tam granát. Prázdno. Jovra zasypána. Už nebudou chodit noví nepřátelé. Oni by vám fakt každý kolo tady vylezli další prostě a další. To jsem měl, když jsem to hrál poprvé. Tak mi z toho lezli další a další. Přepneme si zbraň, to zapomínám úspěšně dělat mimochodem. 18% šance, že už se schoval. To není dobrý. Zkusíme s tebou dát prostě Overwatch. S tebou máme... Jo, aha, přepnout zbraň, že? S tebou máme 18% šance, ale kdybychom si přešli třeba sem, hlec. Mimochodem dá se tu líst i na různý věže a podobné nesmysly. 56% šance už. Problém je, že tohle stand bude pak sem. A zkusíme to. OK. A nešel, dobře. Tenhle šel sem. A dal mi Overwatch. A dvojtej Overwatch. Yikes. Tohle na 7. Kurník čupa. OK. Tohle bychom mohli dorazit. Zakryt jenom. A nebo bychom se proti němu mohli rozeběhnout. Jo, pojďme ho zmasakrovat motorovou pilou. Jep. A můžeme zkusit i tohle. Toho dorazíme. Nazar Metaliku, vítej. A ten má teda 4 akční body už. Problém, že já když se hnu, tak mě sejme. Což mi možná asi ani nevadí. Akorát tohle nemůžu teďka použít. Můžeme se pohnout sem, hlec. Jasně, ok, zasáhní mě, nevadí. Tohle to můžete používat jenom v přímém nějakým, jo, to je přímý, nemůžete přes překážky nebo něco, musíte prostě být v přímém nějakým výhledu. Občas musíte nějakou tu kulku hold chytit, no. Dobrý. Jo, další nepřátelé. Výsadek. To by byla skvělá práce pro můj granát. Že? Hele, ty pojď sem. Jasný. A dej sem Overwatch. Teda jestli ten granát nemá na cooldownu. Jo, 4 kola cooldown. To není hezký. Ty se schoví možná za ten stůl. Asi se schoví za stůl. OK. Tenhle je pokrytý Overwatchí, ale tenhle není. Jeden. Druhý. Dochází nám náboje, což nevadí, máme poslední náboj, tak ho dáme na Overwatch. A ty mi můžeš... Ty můžeš dát full Overwatch, ty máš 3 kola, 2 náboje, ok. Jsem si mohl přebít. Dobrý, jsme bez nábojů. Což nevadí. Přebijeme si. A zabijeme. Je to opravdu nějaký jako víc akční než třeba XCOM, ten je hodně víc taktičtější. Tohle je opravdu takový... Pomalu to... Tak lehce to hraničí až s nějakým akčním RPGčkem. Mi přijde. Taký plynulejší.
Což samozřejmě ne každý může sedět. O tom žádná. Komu spíš vyhovuje taky to pomalejší XCOMový taková ta pohoda. Tak, my jsme našli jednu bedničku a za misi jsme dostali tyhle ty nějaké vylepšení pro zbraně. No a ještě aby ne, když jsem to dělal po druhý, že? A, tak, teď se přesuneme teda zpátky toho bunkru. Trocha toho příběhu. Opět jsem zapomněl zapnout titulky. Jsi zapnul ty titulky v menu. Jop. Bunkr to schytal. Ty si právě použil pohoda a XCOM v jedné větě, kolego. Jako, není to takový hektický. Spíš. Jo? Roll credits. Tak, já vám moc děkuji za to, že jste sledovali Gears Tactics.